Translation. My dear king, the original supreme personality of God, dressed in yellow garments and bearing a conch shell, disc, club, and lotus in his forehands, then appeared before Aditi. Můj milý králi, tehdy se před Adity zjevil nejvyšší pán, původní osobnost božství, oblečený ve žlutých šatech a ve svých 4 rukách držel lasturu, disk, ký a lotos. So, the different paraphernalia of the Lord, they're his eternal paraphernalia. A tyto různé věci, které pán má okolo sebe, jsou jeho věčným příslušenstvím. But sometimes, for sake of pastimes, they are apparently not with him, and then he recovers him. Někdy ale za účelem různých zábav s ním zdánlivě nejsou a potom je zase znovu přijme. For example, in a mountain called Chakravat, that is in a big mountain that lies in the ocean. Chakravat. V oceánu je velká hora Chakravat. Chakravat, when Sugriva, King Sugriva of the monkeys, as you know, when he was trying to locate Sita, he sent his different commanders out in different directions to search for her. Když se Sugriva snažil najít Situ, tak posílal své různé zástupce, aby ji hledali. And one of the places that he mentioned that they should search was Chakravat, this mountain. A jedno z těch míst, kde říkal, aby hledali, byl ten Chakravat. And he said that this mountain was named because it was there that Lord Vishnu killed 2 demons named Hayagriva and Panchajana. Je to hora, kde pán Višnu zabil 2 démony, a Hayagrivu a Panchajana. Panchajana. And when he killed those 2 demons, from Hayagriva he took the chakra, Sudarshan chakra. Když je zabil, tak od Hayagrivy si vzal Sudarshan čakru. And he took the Kancha, Panchajana. A lasturu Panchajana. And Vishvakarma, the architect of the demigods, he came there and he fashioned that chakra to make it perfect. It's an amazing chakra fashioned out of sunshine and fire and so many different things. A tehdy tam přišel také Vishvakarma, aby tu čakru ještě zdokonalil, aby pěkně zářila. And so at that time, Lord Vishnu took those 2 symbols as his personal paraphernalia. Pán Višnu tehdy ty 2 symboly přijal jako své věčné příslušenství. In the Skanda Purana, there's another description. Ve Skanda Puráně je další popis about when Lord Vishnu appeared at a particular time. Kde se pán Višnu objevil v určité době. And at that time, his different personal weapons, were simply moving around the universe, giving protection. A tehdy se jeho osobní zbraně pohybovaly po vesmíru a vydávaly ochranu. Because these weapons are not just weapons, they're persons. Protože tyto jeho zbraně nejsou jenom zbraně, ale jsou to osoby zároveň. They happen to take the shape of weapons. Zdá se, že přijímají tvar zbraní, podobu. For carrying out the Lord's wishes. Aby mohli vykonávat pánova přání. Sometimes they may also appear in human-like form. Někdy se také mohou objevit v lidských podobách. Like the Lord sometimes
appears as a mountain, Stejně jako Pán se někdy Govardhan Hill, v podobě hory, jako Govardhan. and then when he preferred, he came down in his personal form and accepted the offerings that were offered by the residents of the mountain. A když chtěl, tak potom přijal osobní podobu a objevil se tam a přijal to, co mu obyvatele Vrindavana obětovali. Sometimes different Shaktis, different energies or goddesses of the Lord, they take the form of rivers. A nebo někdy různé šakty, různé energie a bohyně Pánovi přijmou podoby řek. And then they also have their human-like beautiful forms. A mají také zároveň své lidské překrásné podoby. It's like Yamuna. Yamuna, one of her features, she takes the form of the river Yamuna. And then, but sometimes she's a beautiful goddess Yamuna. A Yamuna někdy na sebe přijímá podobu řeky a někdy se zjevuje jako překrásná bohyně Yamuna. Have you seen paintings of Yamuna as a goddess? Viděli jste někdy obrázky Yamuny jako bohyně? Very beautiful. And Yamuna is special. She's also takes the form of Kalindi. She becomes Krishna's wife in Dwarka. A také na sebe bere podobu Kalindy a stává se Kršnovou ženou ve Dvárace. And she's especially special that she also has a relationship with Krishna in the Rasa Leela as a gopi. A ještě speciálnější roli jako figuruje v Kršnově tanci Rasa Leela jako jedna z gopí. So, to understand things correctly, one has to understand how these persons are taking these different forms as weapons to fulfill the Lord's desire. That's the Lord's wish. Takže abychom to správně pochopili, musíme pochopit, jak tyto různé osoby na sebe berou podoby zbraní, aby naplnili Pánovu vůli, Pánova přání. So, I was saying about how these different weapons were moving around the universe, and then when Lord Vishnu appeared again, then they came back to him as his personal paraphernalia. Takže jsem mluvil o tom, jak se to zbraně pohybovaly po vesmíru a když se Pán Višnu zjevil, tak se k tomu znovu vrátili jako jeho věčné příslušenství. Then again, there's this described in Garga Samhita about Panchajana. He became proud. Well, after he was killed by Vishnu, then he got to become the Lord's Kancha. Takže Panchajana potom, co byl zabit Višnuem, se měl stát Pánovou lasturou. So he was a demon, but then he got to become Panchajanya. Not Panchajana. He was a demon as Panchajana, but then as the Kancha, the Lord, he became Panchajanya. Takže on byl démon Panchajana, ale potom, co byl zabit, tak se stal lasturou Pánovou Panchajanya. Transcendental Kancha. And we, in deity worship, generally before beginning the worship, the first worship of the paraphernalia is Panchajanya. Takže na uctívání božstev, první uctívání před uctíváním božstev je uctívání Panchajany. Hum Panchajanya, there's different mula mantras that one chants before different types of paraphernalia. Jsou různé mula mantry, které zpíváme před používáním uctíváním různých druhů. So it turned out that this Panchajanya, he kept proud. Takže tento Panchajanya spišněl.
I'm so exalted. Jsem tak vznešený. I'm more brilliant than the king of swans. Já jsem více než král labutí. Krishna is personally touching me with his lips every day. Krishna se mě osobně dotýká svými rty každý den. Even the goddess of fortune doesn't get this. Ani bohyně štěstí nedostává takové požehnání. I'm the greatest devotee. Jsem největší odaný. Goddess of fortune didn't appreciate that. A bohyně štěstí se to nelíbí. She cursed him to become a demon. Nelíbilo, tak ho proklela, aby se stal démonem. He became a demon again. Se stal znovu démonem. Then it so happened that when the son of Sandipani Muni was taking bath in the river, this demon he captured. A stalo se jednou, že když syn Sandipani Muniho se koupal v řece, tak tento démon ho zajal. And killed him. A zabil ho. So when Sandipani Muni requested Guru Dakshina from Krishna and Balaram, he requested that please recover my son, my dead son. A když Sandipani Muni potom chtěl nějakou dakšinu od Krishny a Balarámy, tak ji požádal, aby mu přivedli zpátky jeho mrtvého syna. So Krishna went there. Was it Prabhas? I think that was the place. Bylo v Prabháse. Went into the river and he found that demon Panchajana. Killed him. Vstoupil Krishna do řeky a tam na tom místě našel toho démona Panchajanu a zabil ho. But there was no son inside his belly. Ale v jeho břiše nenašel toho syna. But anyway, he took the conch and that became his personal conch, Panchajana. Nicméně si vzal tu lasturu a ta se stala jeho osobní lasturou. What's that verse in Bhagavad Gita? Panchajanya Harishikesha. Yeah. So that's Krishna blew the Panchajanya conch shell at the beginning of the battle of Kurukshetra. Takže Krishna potom na tu lasturu a troubil před začátkem bitvy na Kurukšetře. Panchajana was in the form of a conch, but then Krishna made him actually into a conch. Panchajana měl podobu lastury, ale Krishna z něj udělal lasturu. Spiritual. Duchovní. So, as one may have in the material world, one may have, let's say, the spirit soul has the body of a cow, let's say. Jako v hmotném světě řekněme, že má duše podobu krávy. But if that spirit soul becomes a pure devotee, if he desires, and if the Lord wishes, he can take the Surabhi form of a divine cow. Ale když se ta duše očistí, tak může podle svého přání, a když to Pán také bude přát, dostat podobu Surabhi krávy. And when he takes that form, that's a spiritual form. It doesn't have a soul inside a material body. It is all soul. A v tomto těle, to tělo je duchovní, není to, že duše tam je v hmotném těle, ale to tělo je také duše. Everything in the spiritual world is completely spiritual. Všechno v duchovním světě je zcela duchovní. Like the trees. Jako stromy. It's not that there's a spirit soul inside the tree and then there's a material thing made of wood and earth and water. No, there's no, as we know it, earth, water, fire, air, and ether in the material world. V duchovním světě nemá strom duši obalenou nějakými hmotnými elementy, jako země, voda, oheň, vzduch, které to známe v tomto hmotném světě. Satchidananda Vigraha. Všechno je tam Satchidananda Vigraha. That's the original forms. To jsou ty původní podoby. And in the material world we have a facsimile, which is the gross manifestation
or gross reflection of those spiritual forms. A tady v tom hmotném světě existují takové hrubé odrazy, zvrácené odrazy těchto původních podob. Another point here is, Lord has 4 hands. Další bod tady je, že Pán má 4 ruce. This, in other words, when one reads Srimad Bhagavatam, he has to be prepared to have all of his previous conceptions destroyed, misconceptions destroyed. Někdo mohl číst Srimad Bhagavatam, musí nejdřív zničit svá stará pojetí. We're accustomed to thinking that people can only have 2 arms. My jsme zvyklí si myslet, že lidé mohou mít jenom 2 ruce. Like snakes are supposed to only have 1 head. A hadi by měli mít 1 hlavu. But I saw a snake when I was at the zoo and when I was a young boy. I saw with my own eyes a snake that had 2 heads. Ale když jsem byl malý chlapec a byl jsem v zoo, tak jsem na vlastní oči viděl hada In the Griffith Park Zoo in Los Angeles. a se 2 hlavama. Yeah, Griffith Park Zoo. Have any of you seen any snakes with 2 heads? Viděli jste nějaký hada s 2 hlavama? You've seen. Where? Oh, just photos, not real. It was real, but somebody Photograph. Okay. In person? I saw in person. Já jsem to viděl osobně, ne? You seen in person? Where? na internet. On internet. I've seen on internet snakes with thousands of heads. Na internetu hady s 1000 hlavami. So, anyway, we have to kind of go beyond our limited experience. Takže musíme překročit naše omezené vnímání. Just like the frog in the well. Jako žába ve studně. So there was a frog, he lived in a well, 3 feet diameter. Byla žába, která žila ve studně, která měla metr v průměru. And one of the other frogs in the well went away from the well and went to see the ocean. A další žáby, které v té studně žily, tak z té studny vylezly a šli se podívat k oceánu. And he came back after some time. Po nějaké době přišli. And he said to the other frog in the well, he said, I've seen the ocean, a body of water that's unbelievably large. A potom, když se vrátil ten žabák, říkal tomu druhému ve studni, viděl jsem vodní nádrž, která byla, nekonečně velká. And the frog who stayed in the well, he was a PhD, so he said, Dr. Frog, he said, is it bigger than my well? A ten žabák, co zůstal ve studně, to byl doktor věd a říkal, je to větší než moje studna. He said, don't be silly. Your well is only 3 feet. The ocean is vast. You can't even. It goes beyond your sight. You can't even see the end of it. Říkal, nebuď legrační, ta tvoje studna má jenom metr, ale ten oceán, tam ani nedohledneš nakonec, jak je to obrovské. But Dr. Frog, because he'd never seen any body of water bigger than his well, he said, well, okay, is it twice as big? Ale protože ten pan doktor Frog nikdy neviděl nic než tu svoji studnu, tak říkal, dobře, tak je to teda 2krát větší než ta moje studna. The other frog said, Dr. Frog, don't be ridiculous. Druhý žabák říkal, pane doktore, žábo, nebuďte legrační. You mean it's bigger? No, chci říct, že to ještě větší. Don't be ridiculous. It's absurd. It's vast. It's just beyond. You can't even imagine how big it is. Nebuďte legrační, to je opravdu obrovský, to je tak velký, že si to ani neumíte představit. Is it 3 times bigger than my well? Tak je to 3krát větší než moje studna. And as he was
trying to measure it, he puffed up his air sac. You know, frogs, bullfrogs, they have air sacs. A jak se tak snažil jako odhadovat tu velikost, tak se vždycky trošku nafouknul, jak se žáby Kept nafouknul. puffing himself up. Se nafukoval na 4 times bigger, 4krát větší, 5, 5krát větší and finally he popped. a pak prasknul. He got too puffed up. Příliš se nafouknul. So that's what happens when we try to understand something with our limited, restricted experience. To je to, co se stane, když se snažíme něco pochopit a z pohledu své omezené zkušenosti. You can't try to understand something that's transcendental with your material senses. Nemůžeme svými hmotnými smysly chápat něco, co je transcendentální. Tak Sri Krishna namadi na bhave kran indriyai sevan mukhi jivado swami vispurantita. That you can only understand these, as we were speaking yesterday, through the process of devotional service. Jak jsme říkali včera, všechny tyto věci se dají pochopit jenom díky procesu oddané služby. So someone may say, no, I know people that don't engage in devotional service, but they believe that there are life on other planets, and they believe there's spirit souls that have 4 hands, so they don't have to be devotees. A někdo může říct, ne, ale já znám lidi, kteří nejsou oddaní a taky věří na život na jiných planetách a na živé bytosti se 4 rukama. But to understand Krishna, you have to be a devotee. Ale abychom pochopili Krishnu, na to musíme být. You may believe that there's snakes with thousands of hooks and things. Můžeme věřit, že jsou hadi s 1000 hlavami a tak dále. But then if you say that I believe in Krishna, that there is such a person as Krishna, then that's bhakti. That means that you're accepting the version of Srimad Bhagavatam, what you're hearing, Shravanam, that's devotional service. Ale když řeknete, že věříte v Krishnu, tak to je bhakti. To znamená, že přijímáte tvrzení Srimad Bhagavatam, že to je oddaná služba. But then if you make something up and you say, well, but I don't believe Krishna has only 1 hand, I believe he's got 14 hands. Heads. Já nevěřím, potom když si z toho ale zase něco uděláte, řeknete, já nevěřím, že Krishna má jenom 1 hlavu. No, now you're speculating. Tak to už je spekulace. That's not, then you can't understand Krishna that way. Takhle Krishnu nelze pochopit. You have to understand him from the Vedic literatures as it comes down. Musíme to pochopit tak, jak to přichází, se vstupuje ve védské literatuře. Just like the deity form, the deity is described in the scriptures. We don't make up our own forms. Stejně jako podoby božstev, ty jsou popsány v písmech, my si nevymýšlíme svoje vlastní podoby. If we made up our own forms, that would be idol worship. Kdybychom si vymýšleli své vlastní podoby, tak by to bylo uctívání idolů. But we sculpt the form of the Lord, or sometimes the Lord just reveals himself by his own self-manifested forms. Takže my podle toho vytváříme potom ty podoby Pána a někdy se dokonce Pán sám projeví nějaké podobě. Radharaman revealed himself Shalagram Shila. Božstvo Radharamana se samo zjevilo ze Shalagram Shily. Very beautiful form. Je to překrásná podoba. But even if it's carved out of stone or from wood, if it's done according to the Shastras from the scripture, then the Lord reveals himself in that form. Ale i když je to božstvo vytesáno podle písem, tak Pán se v té podobě také zjeví. That becomes an avatar of the Lord. To je avatar. And here it describes that Pitavas, that's one of the Lord's names, dressed in yellow garments.
Tady je zmínka o tom, že Pán je také pýta vás, což je jednou z jeho jmen, a znamená to, že má žluté šaty. He likes the color yellow so much for his silken garments that he's even got the name Pitavas. On má tak rád tu žlutou barvu svého hedvábného oblečení, že dostal podle toho jméno Pitavas. Silk dhoti. One may say, no, the word dhoti is not in the Sanskrit. But the acharyas have described that the Lord wears silk dhoti. Ale acharyové vysvětlili, že Pán nosí hedvábné dhoty. While he wore trousers. You can't speculate. Nenosí kalhoty, nemůžeme spekulovat. Someone says that I don't believe that the Lord was wearing a dhoti on the battlefield of Kurukshetra. Tak by mohl říct, já nevěřím tomu, že Pán měl na sobě dhoty během bitvy na Kurukšetře. Not good for fighting. Protože to není praktický pro boj. Not practical. Není to praktické. But there's a statement in the Shastras that when the Lord appeared, he was so well dressed that it didn't appear that he was actually there for fighting, but just to grace the whole battlefield of Kurukshetra by his beauty. V Šastrách je popsáno, že když se tam Pán objevil na Kurukšetře, tak byl tak krásně oblečen, že to ani nevypadalo, že přišel bojovat, že to spíš vypadalo, že přišel jenom každého požehnat svojí krásou. We may think, well, if I were going to fight a battle on Kurukshetra, I'd have to wear trousers. My si můžeme myslet, kdybych já bojoval na Kurukšetře, tak já bych si vzal kalhoty. That's you. You might have to wear trousers, but Krishna is the Supreme Personality of Godhead. He can do it in a dhoti. Takže to možná ty bys takhle udělal, ale Krishna je nejvyšší osobnost božství a on nosí dhoty. I've seen devotees fight in dhotis. Já jsem viděl, jak vodany se berou někdy dhoty. Quite well, actually. A docela dobře. If required. Jestli je to potřeba. Even the devotees can fight in dhotis. Why not Krishna? Takže když dokonce vodani mohou bojovat v dhoty, protože Krishna by nemohl. Don't think that Krishna is limited. He has to fight in trousers, some kind of khaki pants or something. A nemyslíme si, že Krishna je omezený, že musí bojovat v kalhotech nebo v nějakých khaki maskáčích. Don't bring in mundane limitations on what God can do and what he can't do. Nesnažme se světsky omezovat Boha v tom, co jako může dělat a nemůže. Otherwise, if you say he can't fight in dhoti, then how can Balaram kill someone with a piece of grass? Když řekneme, že Krishna nemůže bojovat v dhoti, tak jak by pak Balara mohl zabít někoho steblem trávy. Then you'd have to say, well, that's an exaggeration. Pak bychom museli říct, to je taky přehnané. As soon as you begin that process of doubting the revealed scriptures or speculating, then you're in very big trouble. Jakmile začneme s tím procesem pochybování o písmech, tak se dostáváme do velkých problémů. If you don't accept the 5th canto of the Bhagavatam, then how will you accept the 10th canto? Když nepřijmeme 5. zpěv Bhagavatamu, jak chceme přijmout 10. If you say, I don't believe that the universe is only 4 billion miles across, that's obviously incorrect. How do I know? Because science has proved that it's hundreds of millions of light years. Řekneme, že nevěřím tomu, že vesmír je jenom 6. How long is a light year? Čeho ale? Miliard mil jako velký. Vědci říkají, že to jsou miliony světelných let. I'm asking what's the distance of a light year? Jakou vzdálenost? What's the definition of a light year? Co je definice světelného roku? Light travels for 1 year at the speed of light. And what's the speed of light? 300,000
kilometers or so. Okay. Takže to je definice světelného roku, jakou vzdálenost urazí světlo u rychlosti světla za rok. So what's the distance in 1 year? I don't know. I don't have to calculate it. Well, just say 300 days. How many seconds in a day? 24 times 3,400. 86 400 sekund za den. 86,400 Sekund za den. seconds. In a day. Okay, and then in a year? Krát 365. Krát 365. Okay. So multiply that, and then times 100 or 300,000 kilometers. How much is that? Your calculator won't have enough basis. And that's 1 year. Takže to je 1 rok. And they say that there's millions, that the universe is millions of light years across. Oni říkají, že vesmír má miliony takových světelných let v průměru. So fifth canto will be a great test of your faith. Takže 5. zpěv bude velká zkouška vaší víry. Because they say hundreds of millions of light years, Bhagavatam says 4 billion miles. Oni říkají stovky milionů světelných let a Bhagavatam říká 6 miliard. So how will you adjust it? Takže jak se tomu přizpůsobíme? Which will you believe? Čemu z toho budeme věřit? So someone may say, well, I don't think about it. I don't want to think about it. Někdo řekne, Too much. o tomhle já nechci vůbec přemýšlet, to je příliš. I don't want to hear about it, I don't want to think about it. Nechci o tom slyšet, nechci o tom na to myslet. So, how will you deal with the 10th canto if you can't even deal with the 5th canto? Takže jak si potom poradíme s 10. zpěvem, když si neumíme poradit s 5. 10th canto is far more far out. 10. zpěv je mnohem mnohem úžasnější. A little boy 7 years old lifting a mountain, 7letý 7 days and nights. How about that one? 7letý chlapec tam drží nad hlavou 7 dní horu. Then he expanded himself into unlimited forms and danced with each gopi. Tak se expandoval na nespočetné množství podob a tančil s každou gopí. Expanded himself into 16,108 husbands. Expandoval se na 16 108 manželů. There's just unlimited things you'll have difficulty with. Jsou neomezené věci pro nás a s tím budeme mít problém. So prepare yourself, whether you want to remain a frog in the well, or you want to have transcendental vision, and you can understand the spiritual world. Takže se na to připravme, jestli chceme zůstat žábou ve studni, anebo jestli chceme mít transcendentální vizi. We don't say, the Bhagavatam, the Vedas don't say these things just to boggle our minds. They say it because it's true. Bhagavatam a Vedy neříkají tyto věci jenom, aby nějakým způsobem zmátli naši mysl, ale protože to je pravda. We don't have experience because we're just living in a little well our whole life. My s tím nemáme zkušenost samozřejmě, protože celý život žijeme v malé studně. Okay, any questions? Nějaké otázky? Jestli by Maharaj mohl trošičku vysvětlit tu situaci, je tam Jamuna, současně je potom jako Kalindy ve Dvárace a současně ještě potom jako Gopi, jestli je to obvyklé, že osoba v duchovním světě má třeba tyhle 3 role, anebo i více roli, nebo jak to tam funguje. You can explain more about the person in the spiritual world can have more forms, like you mentioned, Jamuna, Kalindi, like that she appears in many places at once or many forms. It's usual or the spiritual soul, spiritual body. There are some occasions like that where the Lord arranges for a special devotee to be in 2 different places so that he expands, gives him an expansion.
Jsou takové případy, když Pán to zařídí pro takového oddaného, že je na dvou různých místech, v různých expanzích. When Krishna, even on this planet, when Krishna went to Mithila and visited that city, two devotees came to receive him, and he came with many sages. Když Pán přišel do Mithily, tak ho přišli přivítat dva oddaní a Pán přišel s mnoha svědci. And both a Brahmin named Shrutadev and the king Bahulashva, they invited the Lord and his entourage to come to their home. Shrutadev a Bahulashva pozvali Pána s celým jeho doprovodem k ním domů. So Krishna couldn't bear to disappoint either one of them. Takže Krishna nechtěl, aby jedni nebo druzí byli zklamáni. So he expanded himself into two and went with each one. Tak se rozdělil na dva, se expandoval Krishny a šel s každým z nich. But he knew that each one of them would be disappointed if the sages didn't come. Ale věděl také, že každý z těch dvou bude zklamán, když s Krishnou nepřijdou k němu ty svědci na návštěvu. They wanted Krishna and the sages. Že oni chtěli pozvat Krishnu i ty svědce, kteří ho doprovázeli. These sages, only their names had been heard, but generally people didn't get to see them. Really, so these devotees got to see all these great sages with Krishna. A ti velcí svědci, kteří s Krishnou přišli, lidé obvykle znali jejich jména, ale bylo těžké s někdy spatřit, takže oni chtěli. So Krishna expanded the sages also. Takže Krishna expandovali ty svědce. Two forms. Krishna and all the sages went to each one. Takže Krishna a ti velcí svědci šli k každému z nich zároveň. It's easy for the Lord, it's not easy for us. Pro nás to není moc snadné, ale pro Pána to je jednoduché. We have a difficult time even understanding it. Máme problém to pochopit. What's the technology for expanding? Jaká technologie expandování? Cloning? Klonování. I guess you could call it an advanced cloning technique. Já bychom to tak mohli nazývat pokročilá klonovací technika. So Krishna has advanced cloning techniques. Krishna zná pokročilé klonovací techniky. Ja som sa chcel spýtať od Maharaja, že keď som sa dotazoval na toto a dozvedel som sa, že keď sa očistíme, že sa prejaví naše svarma. Tak som sa teda pýtal, že či tá svarma sa môže meniť. No a dozvedel som sa, že nemá sa prečo meniť, pretože v tej pôvodnej našej podobe sme spokojní, že či by mohol niečo Maharač k tomu povedať alebo nejako približiť. Aby sme tomu porozumeli. A koho si spral? Nebo to jenom řeknu obecně, že prosím. So, his question is, if our original Swarupa, he was asking someone, and we have some form in this original Swarupa. So he was asking if it's possible to change this form, and the answer was that it's no need to change it because we are satisfied with this original form. There's no need to try to figure this out even in our present condition. Taky není potřeba se tím zabývat v našich současných. We just have to chant around, Máme zpívat kolečka, follow the four regulative principles, sledovat 4 směrnici, get up for Mangalarti. chodit na mangala. That's enough. To je dost. Everything will be revealed in due course. Všechno bude vyjeveno postupem času. We won't be able to understand these things in our present state. To stejně nebudeme schopni. So whatever is given in the Shastras, you can accept it. Takže přijmout cokoliv je v šástrách napsáno. Welcome. Ještě něco? Jsi šel na táboře letní, jak Suta Maharaj ještě tady byl, to, že otázka, že dokud že
pasáčky, že když Krishna se potřeba utřít, tak se většinou ručí prostě. Potřeba se řekou, nebo třeba galávka se udělá. Jestli tak je. O jeho přenášce právě, to jako byl. Co tam má přenášet, takže jak se tam děje v druhém světě. She had that spiritual world, when Krishna style, so some devotee becomes style, Krishna wants to cross the river, so some devotee will become bridge, so it's like this. Better to read Prabhupada's books. Je lepší číst Prabhupádovy knížky. And understand those clearly. A jasně je pochopit nejdřív. Otherwise we're going to get confused. Jinak budeme zmatení. At least read Prabhupada's books 3 times. Přečti Prabhupádovy knihy aspoň 3krát. Everything's explained there. Všechno je tam vysvětleno. You have the whole Bhagavad Gita, the whole Bhagavatam. Máme celou Bhagavad Gitu, celý Bhagavatam. And we have Chaitanya Charitamrita. Chaitanya Charitamrita taky. We have a lot of reading to do because that will give us the proper foundation. Máme spoustu co číst, protože to nám dá ten správný základ. If we try to understand things beyond our capacity, our spiritual level, we'll just become confusing. Maybe even it may cause doubts. Protože když se budeme snažit pochopit věci, které jsou mimo nad naší úrovni duchovní, na které jsme, tak to nepochopíme, nebo dokonce to může způsobit pochyby. You have to learn systematically. The Vedic knowledge has to be learned systematically, step by step. Proto se musíme učit systematicky, krok za krokem. Otherwise, we'll become befuddled, confused. Jinak budeme zmateni. Okay, any other? Ještě něco? Thank you very much. Srimad Bhagavatam ki jai. Jai. Jai.